Takže ahoj, slíbila jsem vám video, kde si dám jednu lžičku. Takže, jenom pro upozornění, už jsem si tam tu lžičku dala. Jenže, když jsem nahrávala, tak se mi vyplo video, takže já jsem ho měla v držce. A potom se to vyplo, takže to bylo úplně napr. Palí mě taková celá huba, ale protože jste to chtěli dát face, tak asi to tam určitě dám, že jo? Počkejte, si jenom napiju. Jsem vám ukázala, jak se klepu úplně. Já se úplně klepu, protože mě je to úplně špatně. Takže asi nemoc znova, že jo? Takže dejte si 30 lajků, takže to pro vás udělám. Víte, jaký jsem blázen, koudy prostě, to udělá všechno, když dáte like. Takže, no ne všechno, jo. Jenom takový ty věci, jo. No takže, vezmu si lžičku a jdem na to, jo. Počítáme spolu. 3, 2, jinak tady to video udělám asi po 10. jo. Vždycky jsem si tam tu lžičku skoro dala, ale potom se to vyplo, protože mám malou paměť, protože jsem nebyl prostě. Takže 3, 2, 1, teď. Jo, co to je? Jo. Lidi, tady to do tohoto říká. Ty vole. Tak to neštíte, jako. Někde zkoušejte. Ty píčo. Ty vás asi pobliju. Ty vole, co to je? Ty vole, to byla síla, hej. To je strašný. Moje huba. Ty vole, já úplně ty ryty mám oceli. Au. Ještě jsem napiju na zdraví. No, takže já se loučím. Starou.